už nedoženeš. Ty krávo. That's the bass. 90 funguje to, čau děcka. Pastě, to je skvělý, já prostě úplně miluju Prahu. Úplně strašně, protože to je jediný jakby normální místo v České republice, že jo, přece jenom já o tom vím dost, protože jak jsem ten karitativní typ, tak já jezdím dělat osvětím po celé České republice. A musím říct, že někdy to pro mě těžký, ale zase si říkám, že těm domorodcům chudákům musí někdo pomoct. Hele, nemyslete si, že všichni všude na světě žijou v takovém luxusu a blahobytu, jaký máme my. Časáky, telka, internet, tyhle věci, to vůbec není samozřejmost, na to bychom měli myslet. Ale chtěla jsem říct, proč tu Prahu mám jako hodně ráda, že jako mi přijde, že je hodně odlišná od ostatních rádoby měst. To nemám o těch prdělích úplně, jako teďka mám třeba... Dobře, ty prdele jsou různý, jako je hodně velká prdel, pak je taková jako celkem velká prdel, pak je střední prdel, pak je taková něco mezi prdelí a městem. A třeba v Brně mají takovou věc, že oni na náměstí mají prostě čuráka. A tady poznáš, jak ta civilizace funguje, jo? Že tak ještě vlastně, kde jsou daleko, tak ho mají na náměstí, my už ho máme na Hradě. Což je jakoby o hodně lepší, protože není vidět, jo? No, ale kromě jiného také, to jsem tady i včera, my jsme tady právě měli školení i včera, já jsem tady říkala, že mi trošku zklamává teda, jakby ten tančící dům, protože jakby vždycky, když kolem něj jedu, tak jenom stojí zrovna. A ještě jsem nepřišla na ten rozpis, jak to má. No, tak to se mi nepoštěstilo, ale to nevadí, že jo? Jinak já se hodně teda věnuju i politologii. Zrovna teďka, tady máme tu kolegyně ze Slovenska. Tam žádný město není, to jenom jedna velká pravda. Tak právě tak jim vládl ten Kašpárek, že jo, nedávno ještě. Tak oni ty krávově kouříte, jste normální? Jako sorry, zlatomladá nejseš, a ještě si taky přidáváš? Já to prostě nechápu, jak vy jste úplně bezohlední sami k sobě, protože hnedka po kráse je to zdraví to nejdůležitější. Ale já jsem chtěla říct k tomu Slovensku, nebo jak jsme tak oni tam zase jsou o něčem napřed, na rozdíl od nás, jo? Že třeba u nás jako všichni brání, aby jsme byli v té evropské utopii, ale já si myslím, že by to bylo dobře, protože když máš to euro, tak to je o hodně výhodnější. Jako představ si, ty vole, tak u nás nakupuješ, chceš nějaký slušný, dobře, úplně střední věc, prostě kupuješ si to sama, nesponzoruje ti to někdo, tak si koupíš boty za 15 000, jo? Jenže, aha, když máš euro, tak je to za pár stovek, ty vole. Hlava mapa. O hodně lepší. No, ale proč jsem teda hlavně tady, protože si myslím, že v životě jsou taky důležitý vztahy. V těch já se hodně vyznám, protože jsem hodně citlivá. A já jsem teďka měla takovou nepříjemnou zkušenost zrovna s jedním vztahem, a protože kromě toho, že píšu jakoby básně, dělám nějaký vědecký výzkumy, jednou se dírám ozónovým a tak jako skládám i hudbu. A já jsem složila jednu píseň o takovém nepovedeném vztahu, která by vám mohla způsobit tu, jak se tomu říká, ten katalyzátor, že byste si jako ulevili, když to uslyšíte a vlastně vzájemně bychom si mohli podpořit, jo. Takže bych vám nezaspívala, jenom potřebuji nějakýho blbečka, který mi podrží text. Teda, co to říkám, nějakýho kluka hezkýho, sympatickýho, který sedí tamhle a má na sobě kostkovanou košili. Zlato, gratuluju
Taky si to závidíš. To jsme tady dva a závist není hezká, ale možná, že si to nuluje jako mínus a mínus nebo plus a plus. To byl hodně těžký matematický příklad. Nepochopil, no jo, to se nedá nic, pojď blíž. Ne, blízka je to úplně masakra, ještě dokonalejší než zdá. Teď já skoro nemám make-up, ty vole. Takže si drzej, dobře. Kolik měříš, feša? Já jsem nechtěla, on byl drzej. Cvičíš ale trochu, viď? Tohle máš od přírody. A ježiš, mamánek, ty vole, no. A tvůj nejlepší kámoš se jmenuje Jarda, viď? Tak sorry, zlato, nejsem prasek, nedliky nedělám. Ne, to je až konec. Hele, a pojďme na tuhle stranu, pojďme ukáž hodinečky, jenom se kouknu, jestli se budeme ještě kamarádi. Ty kráso, ty jsi tak milý kluk. Ty krávo. A můžu ještě vidět klíčky od auta? Ani nevíš, kde jsou, takže ti na tom nezáleží. Já ti řeknu potom, teďka píseň o tom, jak mi jeden kluk nerozuměl. Zlato nežádlivý, jako by chápeš, já a ty. To je prostě, to není ani rozdíl, na to asi možná není ani slovo. Tak, hele, možná, aby jsme si rozuměli, zpívat to budu já, takže možná by bylo, kdybych to viděla. Ale na mě lidi taky chtějí vidět. Za to zaplatili peníze. Ale to zvládnem, my to dohromady zvládnem. Má ty sotky, hustý, drahý hodinky, ne zas tak moc, ale na fenomén dobrý. To je manželka. Upřímnou soustravu. Vy jste se vzali, jo. Tak to už jste skoro mrtví, ty vole. Nevadí, drž. Dneska to je obráceně, myslíš, že na té držíš ty. Jdem na to! Už tak drž oběma. Je to dlouhý. Zatímco ty spíš, jdu tajně do koupelny. Zatímco furt spíš, já si ve sprše myju svoje krásný, hustý, dlouhý, pravý vlasy. Zatímco, no, hnedka povstala. Zatímco se probouzíš, nanáším si podkladovou bázi, make-up, řasenku, lesk, narty, oční stíny. Zatímco oči otvíráš, vybírám si outfit, na každý den mám jiný. Zatímco si připravuješ snídani, já volám kámošce. Zatímco si žehlíš košily, já nakupuju na netu. Zatímco jdeš do práce, spěchám na jogu. A když jdu z jogy s kámoškou na kafe, ty seš ještě v práci. A když doma objednávám pizzu od naproti, ty přijíždíš teprve domů. A když si dávám pleťovou masku na bázi Q10, ty na mě mluvíš. A když si jdu lehnout, plníš pračku a myčku. Ach jo, ach jo, ach jo. Dělám pro sebe tolik. A ty nic. Koupil jsi mi auto, dům a mobil.
a nic víc. Ale já se nedám, ale já se nedám. A teď všichni mou krásu nezlomíš. Mou krásu, ty vole, drž to nevidíš. Je to furt dokola ta jedna věta, tak to asi musím číst do prdele. Mou krásu nezlomíš, mou krásu nezlomíš a všechny holky, mou krásu nezlomíš, pěkně nahlas, mou krásu nezlomíš, mou krásu nezlomíš, mou krásu nezlomíš. Díky! Mě vždycky strašně durne, jak jsem byla zpěvačka. Já jsem už jenom chtěla říct, jakoby než odejdu, protože jsme asi řekla, že jsem do piči. Děcka, tady jsou papírky, vy si sežeňte propisky a já vás strašně prosím, abyste psali dotazy pro mě, který vám ve 3:30 dnešního večera zodpovím. Je důležitý, abyste je psali a je důležitý, abyste je psali odborně. Esti, jak jsem to měla říct? Ty to řekneš. Nějakou blondýnu, která neví, co je například matematika, která by nevěděla, že já nevím, jak se teďka má řešit otázka přistěhovalců. Ona by úplně všechno. Třeba jsme se teď bavili o problematice zeměměřictví. Ano, zeměměřictví hodně, v tom jedu masakr. V tom dávám bomby. Biologie, Etymologie, urologie, taky astronomie, přesně. Takže jakoby hodně se ptejte na odborné věci, to jinde neuslyšíte.